Z východního pobřeží Grónska na západní to je nějakých 600 kilometrů. Než jsme vyrazili, tak se snad všichni mý přátelé ptali, proč takovou blbost dělám. A po návratu se mě na to všichni ptají zas. Protože je to jedna z posledních skutečných divočin světa? Protože tady jsou teploty od minus 40 do plus 20? Protože je úžasné dokázat si, že v dnešní době plné jezdících schodů a aut je možné přejít druhý největší pevninský ledovec po svých? Protože počet lidí, kteří zdolali grónský ledovec, je menší než počet těch, kteří vylezli na Everest? A nebo protože jsme pitomci a že jsme nesví, když nemáme puchýře na nohách, a nebo se máme tak dobře a blahobytně, že chceme utrácet peníze za to, abychom si ten život trošičku zhoršili? No, ono asi tomu, kdo se ptá, to nejde vysvětlit. A ten, kdo rozumí, proč se na takovou cestu vydat, myslím, že ten se neptá.